Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý. A když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme sobotou a komentářem Jindřicha Kulhavého. Státní svátek. 28. října 2023 Svátek, připomínající nám založení samostatného Československého státu z roku 1918, kdy republika dostala přednost před monarchií, slavíme v době snah řady občanů České republiky předat moc a nadvládu nad naší zemí do Bruselu. Dále formou jakéhosi fondu vpustit opět Lichtenstejny zpět k nám do země, přestože jim byl zabaven majetek na základě Benešových dekretů, odměňujících tak spolupráci s nacisty za druhé světové války. Navíc více část politické scény domlouvá se sudeckým landsmanšaftem o možném vracení majetku. Vrcholem je Pavlova a Kalouskova iniciativa vzdát se práva Veta v Evropském parlamentu. Snaha zlikvidovat národní stát tak pokračuje. Ústavní soud se už vyjádřil o tom, že Benešovy dekrety nejsou nezrušitelné a opět se ukazuje, že státem přeplácení soudci zasahují už i do historie, o které jsme si ještě nedávno mysleli, že je neměná. Prezident Petr Pavel, Grázlové Kalousek či Schwarzenberg, prezidentský loutkovodič Kolář a mnoho dalších politiků z pěti koaliční demoliční party by v klidu za tučný bakšiš prodali i svou mámu na tož zemi, na které jim de facto vůbec nezáleží. A to i s námi všemi. Už slyšíme slova liberálů tvrdící, že je to jedno, protože Slovanů u nás žije díky dlouhodobé germanizaci národa minimum, či snad, že patříme na západ a do EU, která se stejně nově spojuje v jednu federaci, že bez Němců už bychom stejně neexistovali ani nemohli a tak dále. Jde o naprostou neúctu k české historii, nepochopení priorit samotného národního státu a statusu nedotknutelnosti práva na rozhodování o své budoucnosti. Snaha předat pravomoc nad dění v naší zemi je u tápajících elit zjevná a u dlouhodobých kolaborantů nepřekvapivá. Mladá generace vychovávána bez úcty k rodné hroudě a nese se na vlně falešného evropanství. Jak to v reálu vypadá, nám ukazuje západ přílivem migrantů podílejících se na destrukci všeho, co předkové dnešní liberální mládeže vybudovali zdevastovaná Francie, Německo, dokonce i Velká Británie, opustivší EU, jsou důkazem degradace hodnot, na kterých vzniknul i samostatný československý stát. Zeptejte se současných pubescentů či mladších ročníků, narozených po roce 1989, zda jim něco říkají jména Masaryk, Beneš, Rašín, Kramář nebo Švehla. Její význam daleko převyšuje nejen zaprodaného Havla, ale ani takový Fiala jim nesahá ani pokotníky. Jestliže po výše jmenovaných historicky i lidsky významných zakladatelích samostatného Československa zůstalo mnohé pozitivní, pak po Fialovitu zbude poušť bez jasně vyznačených hranic a nešťastný lid nemající jasno v tom, ke komu a k čemu se má hlásit. Je nejvyšší čas ukončit snahu rozebrat i poslední zbytky toho, co tu zbývá z kdysi tak uznávaného Československa. Torzo státu smesknuté na Českou republiku mnozí z vás se neštítí používat zkrátku Česko, nám připomínající jakýsi budoucí německý okres, je vysáté západem a připomíná už jen pouhou skladovací plochu a zásobárnu peněz, když je bude západ potřebovat pořád je tu ještě co ukrást. Lidé dosud vlastní domy, dá se tu leco zpěstovat a chovat, byť je snaha to také omezit, stát zatím zpravuje zbytky nějakého majetku. I když Pavel dělá vše proto, aby ho předali třeba Lichtensteinům, ostatně i Schwarzenbergové už mají zpět část toho, o co kvůli kolaboraci s nacisty přišli, Havlové to samé. Až si tedy dnes budete užívat své volno, Věnujte aspoň pár minut důvodu, pro který tento svátek existuje. Možná jen provětráte mozkové a paměťové buňky, a je také možné, že se dozvíte plno nových věcí, aniž byste tušili, na co by měli být Češi i po více jak stoletech hrdí. A přemýšlejte o tom, co děláte pro udržení samostatnosti České republiky a pro její prosperitu. Volením liberálů a mlčením při navyšování daní jí totiž škodíte. A teď už pojďme do světa. Je tu Indian Punchline a MK Bhadra Kumar. Solidarita Indie s Izraelem je neudržitelná. Valné schromáždění OSN se sešlo na mimořádném zasedání, aby projednalo situaci kolem pásma gazy. Indická svalnatá diplomacie, atribut současné vlády, narazila na těžké počasí. Svědčí o tom údery na tělo z mnoha zdrojů. Roztažka s Kanadou, triumfalismus malediv ohledně vystěhování indických vojáků, normalizace mezi Čínou a Bhútánem a tak dále. Ať už se podíváme na vysvětlení hlasování o čtvrteční rezoluci valného schromáždění OSN o gaze jakkoliv, Zdržení se hlasování ze strany Indie bylo chybou. Jednoduše řečeno, naše diplomacie se dostala do pasti solidarity s Izraelem. Nejdůležitějším hlediskem pro Indii při debatě na valném schromáždění OSN mělo být to, že návrh předložili arabské země a země OEC s nimiž má Indie bratrské vazby a za druhé, že návrh vyzýval k okamžitému, trvalému a udržitelnému humanitárnímu příměří v Gaze, což je naléhavá nutnost. Přesto Francie předčila indickou diplomaci a ukázala, že je třeba, aby naše diplomacie v rámci OSN byla kreativnější. Francie nejenže usilovala o to, aby se v návrhu objevila nějaká zmínka o nájezdu Hamásu na Izrael ze 7. října, ale při nedávné návštěvě Tel Avivu prezident Emmanuel Macron dokonce navrhl vytvoření aliance podobně smýšlejících zemí, která by se Hamásu postavila vojensky. Přesto, když přišel rozhodující okamžik, Francie nakonec hlasovala pro arabskou rezoluci a vydala k ní zdůvodňující zprávu. Francie to viděla tak, že dnes je nezbytně nutné zastavit boje, a přesvědčivou skutečností je, jak je důležité stát na správné straně dějin, pokud jde o krizi na Blízkém východě, kde jde o hodně. V konečném důsledku jde o to, že to, co vystupuje do popředí zájmu, je skutečné hlasování. Bylo zřejmé, že kanadský pozměňovací návrh na žádost Izraele a sponzorovaný Washingtonem zezadu byl neobratným pokusem rozdělit hlasy tím, že vyzýval k jednoznačnému odmítnutí a odsouzení teroristických útoků Hamásu pozoruhodném projevu, který zbudil široký ohlas, zdůraznil tento rozpor pákistánský velvyslanec při OSN Munir Akram. Řekl, že pokud je Kanada ve svém pozměňovacím návrhu spravedlivá, měla by stejně tak souhlasit se jmenováním Izraele i Hamásu. Všichni víme, kdo to začal. Je to 50 let izraelské okupace a beztrestného zabíjení palestinců, argumentoval Akram, a proto nejmenování žádné ze stran bylo nejlepší volbou. Zdá se, že Indie byla zaskočena Akramovým vystoupením na valném schromáždění OSN během bodu 70 programu Právo na sebeurčení, kde důrazně propojil palestinskou otázku a problém Kašmíru. Indie se bohužel zdržela hlasování a přenechala ústřední místo Pákistánu. To by mohlo mít následky. Prozíravé by bylo jednoznačně se stotožnit s postojem arabských zemí, neboť tato otázka je pro ně klíčová a odehrává se především v jejich regionu. Indie měla vzít v úvahu, že v západoazijském regionu panují silné emoce a americko-izraelská propaganda, že arabský svět věnoval palestinské věci pouze ústní podporu, neobstojí. Mezi regionálními státy panuje nepřehlednutelný hněv a úzkost a objevila se vlna názorů, které požadují urovnání palestinské otázky jako nezbytnou podmínku regionální stability. Tektonické desky v regionální politice se zásadně posunuly po saudsko iránském zblížení za zprostředkování Číny, které následně vyvolalo nové myšlení v západní Asii a dalo podnět zaměření na rozvoj. Stejně tak regionální státy dávají přednost tomu, aby své problémy řešily stále více vlastními silami než vnějších zásahů. Čína a Rusko to chápou, ale USA odmítají vidět nápis na zdi. Jedním z takových klíčových problémů je americko-izraelská snaha zatnout tipec rostoucí strategické autonomii regionu. Zdaleka neplatí, že by regionální státy ať už jde o Katar, Irán, Egypt, Sýrii nebo dokonce Turecko, nechápali, že velkolepá myšlenka Bidenovy administrativy na vytvoření hospodářského koridoru Indie Blízký východ Evropa je ve skutečnosti klínem, který má narušit rodící se tendence jednoty mezi regionálními státy, aby do regionálních procesů zasáhl Izrael a znovu zažehl plamen sektářského rozkolu a geopolitických rozporů, které USA v minulosti vždy využívali k nastolení své hegemonie v západní Asii. Proto se třístranný špionážní propletenec Katar, Indie, Izrael k němuž nemělo nikdy dojít, stává lakmusovým papírkem vzájemných záměrů v geopolitice regionu. Aby se nezapomnělo, Katar a Izrael kdysi od poloviny 90. let spolupracovali na podpoře Hamásu jako islamistického protipólu sekulárně smýšlející OOP pod vedením Jásira Arafata. V nedávném rozhovoru pro Deutsche Welle bývalý izraelský premiér Ehud Olmert mimo jiné prozradil. Víme, že Hamás byl po léta financován s pomocí Izraele stovkami milionů dolarů, které přicházely z Kataru za asistence státu Izrael s plným vědomím a podporou izraelské vlády vedené Netanyahuem. Toto zbližování spíše Fustova dohoda, skončilo v roce 2009 po třídenním masakru v Gaze ze strany Izraele, na Češ se Dauhá zblížilo s Tehránem. Nicméně pragmatické vztahy pokračovaly a v roce 2015 katarská vláda zprostředkovala v Dauhá jednání mezi Izraelem a Hamásem s cílem dosáhnout možného pětiletého příměří mezi oběma stranami. Stačí říci, že indická diplomacie plave ve vodách plných žaloků. Zprávy z Dauha z tohoto týdne jsou varovným signálem. Stejně tak náš veřejný diskurs o Hamásu jako o teroristické organizaci a naše nálepkování tohoto národně osvobozeneckého hnutí je při nejmenším neskutečné. Ačkoliv dnes může být pro vládu obtížné otevřeně jednat s Hamásem, Nemělo by to být tím, že bychom islamismu pořádně nerozuměli. Pokud někdy dojde k urovnání situace v Palestině, bude v něm mít Hamas hlavní roli jako pramen odporu. Indická politická elita musí mít tyto skutečnosti na paměti. Vyřazení Hamásu z politické scény již není možné vzhledem k masivní podpoře které se těší mezi palestinským lidem, což samozřejmě prokázali po sobě jdoucí volby v Gaze a na západním břehu Jordánu. Následující článek Kita Klarenberga Sionistický think tank zveřejnil plán palestinské genocidy, vyšel na gejzóně již 24. října. A překlad včera přinesl zvědavec. Zatímco izraelské kobercové bombardování gazy vstupuje do třetího týdne a zabilo více než pět tisíc lidí a vysídlilo nejméně milion obyvatel, Think Tank sídlící v Tel Avivu zveřejnil plán konečného řešení samozvaného židovského státu. V Bílé knize zveřejněné více než týden po překvapivém útoku Hamásu na izraelské vojenské základny a kibuce, Představil Institut pro národní bezpečnost a sionistickou strategii plán konečného přesídlení a rehabilitace veškerého obyvatelstva gazy v Egyptě, založený na jedinečné a vzácné příležitosti k evakuaci celého pásma gazy, kterou nabízí nejnovější izraelský útok na obleženou pobřežní enklávu. Dokument byl zveřejněn v hebrejštině na webových stránkách organizace a napsal jej Amir Weitman, investiční manažer a hostující výzkumník institutu, který také vede libertariánskou parlamentní stranu Likud, vládnoucí strany v Izraeli. Dokument začíná poznámkou, že v sousedním Egyptě je 10 milionů prázdných domů, které by mohly být okamžitě obsazeny palestinci. Weitman poté čtenáře ujistil, že udržitelný plán je dobře v souladu s ekonomickými a geopolitickými zájmy státu Izrael, Egypta, Spojených států a Saudské Arábie. Weitmanův návrh na etnické čistky odráží plány na násilný přesun, který v posledních dnech prosadili bývalí izraelští představitelé, a zároveň těží z evakuačních příkazů vydaných izraelskou armádou celému civilnímu obyvatelstvu severu z pásma Gazy. Letáky svažené izraelskými válečnými letouny. Právě jsme to dostali z Gazy. Izrael doslova požádal více než 1,1 milionu lidí ze severní a střední části gazy, aby se přesunuli na jich. To je nezákonné a absurdní. Obyvatelé gazy odmítají odejít. Weitmanův zlověstný plán požadoval, aby Izrael koupil tyto nemovitosti za cenu 5 až 8 miliard dolarů, což je obrovská cena která představuje pouze 1 až 1,5% izraelského HDP. Tyto částky potřebné k vyčištění gazy jsou ve srovnání s izraelskou ekonomikou minimální, říká Weitman. Investice miliard jednotlivých dolarů do vyřešení tohoto obtížného problému je inovativní, levné a udržitelné řešení. Weidmann uznává, že jeho plán se v podstatě rovná Izraeli koupě pásma gazy, ale říká, že by to pro sionisty byla velice výhodná investice, protože by časem přidala hodně hodnoty. Tvrdil, že stav země v regionu poskytne mnoha izraelským osadníkům vysokou životní úroveň, čímž umožní expanzi osad v Guždan poblíž egyptských hranic. A dá obrovský impuls pro kolonizaci Negevu. V prosinci 2021 Tel Aviv schválil plány na založení čtyř osad v Negevu, kde by žilo tři tisíce rodin osadníků. Genocidní válka, která ukončí všechny války. Přestože Egypt dosud odmítal izraelský tlak na masový exodus obyvatel Gazy přes jižní přechod Rafah, Weitman tvrdil, že Káhira bude hostit masový exodus palestinských uprchlíků jako okamžitý stimul, který přinese obrovský a okamžitý prospěch všem. Weidmann tvrdil, že hlavní věřitelé Káhy, zejména Francie, Německo a Saudská Arábie, pravděpodobně uvítají oživenou egyptskou ekonomiku díky izraelské investici do trvalého stažení palestinců. Předpokládá, že západní Evropa uvítá přesun veškerého obyvatelstva gazy do Egypta, protože to výrazně sníží riziko nelegální imigrace a to je značná výhoda. Dále očekává, že RIA tuto iniciativu přivítá, protože evakuace pásma Gazy znamená likvidaci důležitého spojence Iránu. Etnické čistky v Gaze by znamenaly konec neustálých a opakovaných bojů, které podněcují plameny nenávisti vůči Izraeli. Kromě toho uzavření otázky Gazy zajistí stabilní a zvýšené dodávky izraelského plynu do Egypta a jeho skapalnění z obrovských zásob ukradených Palestině Izraelem poblíž pobřeží Gazy. Palestinci by mezi měli využít šance, že budou násilně vyhnáni ze svých domovů spíše než žít v chudobě pod vládou Hamásu. Je proto nutné, aby Izrael vytvořil správné podmínky pro jejich imigraci z Gazy do Káhyry. Weidmann poznamenává, že 2 miliony obyvatel gazy představují méně než 2 celkové egyptské populace, která již dnes zahrnuje 9 milionů uprchlíků. Kapka vody v oceánu. Noviny to zlověstně uzavírají. Není pochyb o tom, že aby se tento plán uskutečnil, musí být současně splněno mnoho podmínek. V současné době jsou tyto podmínky splněny. A není jasné, kdy se taková příležitost znovu naskytne, pokud vůbec. Nyní je čas jednat. Teď. Pokud chceme zůstat naživu, budeme muset zabíjet, zabíjet a zabíjet. Jakoliv se tyto návrhy mohou zdát barbarské, odrážejí to, co mnozí izraelští představitelé, jak se zdá, v soukromí mumlají a co alespoň jeden bývalý vládní mluvčí otevřeně prezentoval jako altruistické řešení palestinského problému. V Sinajské poušti, hned na druhé straně Gazy, je obrovská rozloha, téměř nekonečný prostor – Zopakoval bývalý náměstek izraelského ministra zahraničí Dany Ailon logiku genocidního sionisty za Weitmanovým návrhem v rozhovoru s Markem Lamontem z Al Jazeery. Myšlenka je, a není to poprvé, co se to stane, že půjdou do otevřených oblastí, kde my a mezinárodní společenství připravíme infrastrukturité, deset měst s jídlem a vodou, stejně jako pro uprchlíky ze Sýrie. V Sinajské poušti je téměř nekonečný prostor. Není to poprvé, co se to stalo. A my a mezinárodní společenství připravíme stanová městečka. Danny Ailon, izraelský politik, popisuje jejich vizi nové nagby dnes v Gaze. V roce 2004 předložil sionistický demograf Aaron Sofer z Univerzity v Haifě podrobné plány izolace gazy přímo vládě Ariela Sharona. To zahrnovalo úplné stažení izraelských sil z regionu a zřízení přísného sledovacího a bezpečnostního systému, který měl zajistit, že nic a nikdo nevstoupí ani neodejde bez sionistického souhlasu. Předpovídá věčné krveprolití. Když bude 2,5 milionu lidí žít v uzavřeném pásmu gazy, bude to lidská katastrofa. Tito lidé se stanou ještě většími zvířaty, než jsou dnes. Tlak na hranici bude strašný, bude to hrozná válka. Takže pokud chceme zůstat naživu, budeme muset zabíjet, zabíjet a zabíjet. Celý den, každý den. Jediná věc, která mě zajímá, je, jak zajistit, aby se chlapci a muži, kteří budou muset zabíjet, mohli vrátit domů ke svým rodinám a stát se normálními lidskými bytostmi. Ústav navrhl jednoduché a jasné řešení k dosažení stejného síle jako Sofer. K úspěchu stačí, aby palestinci složili zbraně a zamířili do pouště trvalého exilu. A teď je tu portál Sýr zdarma. Je rozdíl v zabíjení civilistů, to řešil už norimberský soud. Teroristé z hnutí Hamas zabíjeli během útoku na Izrael civilní obyvatelstvo dům od domu. Izraelská armáda zareagovala bombardováním pásma Gazy. Během obou akcí zahynuli civilisté. Norimberský soud již v roce 1947 řešil, zda je mezi oběma případy nějaký rozdíl. Něco málo pro úplný obrázek. Jordánská královna uvedla v rozhovoru pro televizi CNN. Říkají nám, že je špatné zabít rodinu, celou rodinu samopalem. Ale to je OK zabíjet civilisty při bombardování. Říkám, že je tady nápadný dvojí standard. Naprosto stejnou otázku řešil norimberský tribunál po druhé světové válce. Informace zde uvedené jsou ze zápisu z procesu a z paměti jednoho ze žalobců Bena Ference. Obojí pak je v kompletní verzi v odkazu na konci článku. Einsatzgruppen Norimberský tribunál soudil v roce 1947 velitele nacistické skupiny Einsatzgruppe D Otto Olendorfa spolu s dalšími dvěma desítkami nacistických velitelů. Jednotka Einsatzgruppe D prováděla masové popravy v Moldávii, na jižní Ukrajině, Krymu a v severním Kavkazu. Celkem její vojáci popravili přibližně 90 tisíc lidí grupe C, vedená Otto Rašem, který byl souzený spolu s Otto Olendorfem, byla odpovědná za židovský masakr na Ukrajině známý jako Babinyar. Během dvou dní na konci září roku 1941 zahynulo kulkou ze zadu přes 33 tisíc ukrajinských obyvatel židovského původu. Aby děti nekřičely. Během procesu vyšly najevo detaily počínání nacistických jednotek během válečného tažení v rámci operace Barbarossa. Soudce Olendorfa zeptal, zda bylo mezi zabitými Židy hodně dětí. Olendorf řekl, že ano, a dodal, že jeho jednotka D nedělala to, co jiné jednotky. Nepovolil svým vojákům, aby využívali židovské děti pro cvičnou střelbu. Nebo aby je zabíjeli roztříštěním hlavy ostrom. Sým jednotkám nařídil, aby při popravě povolili matkám držet dítě u prsu a mířili na srdce. Omezili tím křik dětí a zároveň zabili jednou kůlkou dítě i matku. Odmítal používat plynová auta. Zjistil, že když mobilní plynové komory dorazily k masovému hrobu, museli jeho muži vytahovat mrtvoly pokryté zvratky a exkrementy a dobíjet přeživší. To bylo pro vojáky těžké. Morálka při válečném tažení Během procesu se Ben Feren zeptal o to Olendorfa. Zabíjeli jste bezbrané lidi. Nepřišla vám někdy na mysl morálnost vašeho počínání? Obžalovaný Olendorf se odvolával na spojenecké bombardování německých měst. Vlastníma rukama jsem zachraňoval děti a ženy z hořícího asfaltu, vlastníma rukama jsem vyndával velké kusy kamene z břicha těhotných žen a vlastníma očima jsem viděl zemřít 60 tisíc lidí během 24 hodin. Soudce se zeptal, zda se Olendorf odvolává na německé děti zabité při spojeneckém bombardování německých měst a zda tomu má rozumět tak, že srovnává z hlediska morálky bombardování měst cíleným zabíjením žen a dětí. Olendorf přitakal – Nedovedu si představit, že letadla, která systematicky bombardovala každý metr měst zápalnými a výbušnými bombami, že jejich piloti mohli doufat, že nezabíjí žádné civilní obyvatelstvo a žádné děti. Později během procesu svůj argument zopakoval. Fakt, že jednotliví muži zabíjeli civilisty tváří v tvář, je považováno za strašné a je popisováno jako zvláště ohavné, protože byl vydán příkaz k jejich zabití. Ale nemohu považovat z hlediska morálky čin zmáčknutí tlačítka za něco morálně lepšího. Zmáčknutí tlačítka, které zabije výrazně větší množství civilistů, mužů, žen a dětí. Někteří historici nazývají tento argument jako drážďanská obhajoba podle spojeneckého bombardování drážďan na konci války. Častěji používaným argumentem obžalovaných nacistů byla tzv. Norimberská obhajoba. Podle ní je voják nevinen, protože pouze vykonával rozkaz nadřízených. Argumenty obhajoby se zamítají. Soud argument o to Olendorfa neuznal. Město je bombardováno z taktických důvodů. Během těchto operací nevyhnutelně zahynou lidé mimo ozbrojené složky – to je nepochybně velmi závažná událost, ale jde o vedlejší následky vojenské operace. Civilisté v ní nevystupují jako individuality. Bomba padne, míří na železniční koleje, domy vedle kolejí jsou zasaženy a mnoho jejich obyvatel zahyne. Je to naprosto rozdílné, jak z hlediska práva, tak z hlediska zákona, od situace kdy ozbrojené síly kráčí podél té samé železnice, vstupují do domů stojících podle ní, vyvléknou muže, ženy a děti a zastřelí je. Norimberský tribunál odsoudil o tu Olendorfa k smrti. Byl oběšen v červnu roku 1951. Poznámka autora Tchán Jordánské královny král Hussein vedl s palestinskými uprchlíky před 50 lety válku, protože se ho pokusili zabít. Ty, kteří ozbrojené střety přežili, vyhnal do Libanonu. Před každou diskuzí o tom, kterou válku vést a proč, by si měli účastníci v mysli vizualizovat východní i dražďanskou část výpovědi Otto Olendorfa. Dodá to diskuzi jemný nádech reality, zejména pro případ, když té válce účastníci diskuze nebojují. A teď tu mám Agoravox, závod Izraele a Ukrajiny o americkou munici. Ukrajina a Izrael jsou zapojeny do různých typů ozbrojených konfliktů, ale mohou potřebovat stejné zbraňové systémy ze Spojených států, píší americká média. Ukrajina a Izrael mají z velké části odlišné zbraňové schopnosti a požadavky. V důsledku toho ukrajinská protiofenzíva narazila na silný odpor ruských opevnění, min a zákopů. Konflikt na Ukrajině se stal opotřebovávací válkou, píše New York Times s odvoláním na současné i bývalé americké představitele národní bezpečnosti a zdroje z kongresu. Izrael se mezi tím připravuje na zcela jiný druh pozemní války. Ta zahrnuje městské boje v hustě obydlené gaze, uvádí se v článku. Podle expertů listu budou muset Spojené státy hledat kompromisy, pokud jde o dodávky zbraní Ukrajině a Izraeli, zejména pokud se konflikty prodlouží. Celosvětové zásoby 155 mm nábojů a dalších zbraňových systémů jsou již vyčerpány. Poznamenává deník. Třemi klíčovými zbraňovými systémy, které mohou Izrael a Ukrajina od USA potřebovat, jsou podle New York Times dělostřelecká munice, chyté bomby a rakety Stinger. Podle listů bude například vysoká poptávka po 155 mm nábojích standardu NATO. Ukrajina již od Spojených států obdržela více než 2 miliony kusů této munice a stovky tisíc kusů dodala Evropa. Západní vojenské rezervy se blíží ke konci. Podle New York Times poslal Pentagon loni v zimě z vojenského skladu v Izraeli na Ukrajinu stovky tisíc střel ráže 155 mm. Ukrajinské ozbrojené síly z tohoto skladu obdržely přibližně polovinu nábojů a americké ministerstvo obrany nyní zvažuje, že alespoň část bývající munice znovu přidělí izraelským ozbrojeným silám. Zdroj z Pentagonu novinám sdělil, že Izrael a Ukrajina by mohli obdržet různé typy munice, aby se zabránilo duplicitě. Izrael by například mohl obdržet vysoce přesné střely k zasahování cílů v hustě obydlených městských oblastech, zatímco prioritou pro Ukrajinu by byla kazetová munice. Výroba munice v USA a v Evropě se zvyšuje, ale potrvá roky, než na to bude schopno uspokojit potřeby Ukrajiny natož Izraele. Druhým typem zbraně, o který budou podle amerických médií muset Ukrajina a Izrael soutěžit, jsou chytré bomby. První várka americké vojenské pomoci Izraeli zahrnovala tisíc bomb malého průměru které ke sledování a zasažení cílů využívají navigační systém GPS. Bylo oznámeno, že Izrael vyvíjí na USA tlak, aby mu poskytli další inteligentní bomby vzduch země. Ukrajině již byla přislíbena pozemní verze, jejíž dodání se očekává letos na podzim. Američtí odborníci se domnívají, že Spojené státy mají v současnosti dostatečné zásoby chytrých bomb. Podle Stockholmského mezinárodního institutu pro výzkum míru SIPRI nakoupil Izrael od roku 2010 od Spojených států 8500 bomb malého průměru. Kromě toho Pentagon od roku 2018 nakoupil více než 34 000 těchto bomb. Americký Pentagon to označuje za více než dostatečné zásoby. Třetí položkou, kterou New York Times zmiňuje, jsou rakety Vystřel a zapomeň Stinger. Ukrajina je údajně použila proti ruským bezpilotním letounům a Izraeli by se mohli hodit zejména v případě pozemní invaze, byly by ideální pro městskou válku v Gaze. Zásoby Stingerů jsou však velmi omezené a jejich výroba je velmi nízká. Ukrajina a Izrael mají systémy protizdušné obrany, ale použití Patriotu nebo Iron Dome proti dronům nebo levným dělostřeleckým raketám je neúčinné. Podle Pentagonu již USA předali Ukrajině více než 2000 Stingerů. Americký prezident Joe Biden již dříve zaslal kongresu žádost o poskytnutí pomoci Ukrajině a Izraeli ve výši přibližně 106 miliard dolarů. Předchozí příspěvek nám řekl, že pro Blízký východ nesmíme zapomínat na Ukrajinu. Je tu Fonsk RU. Washington Post. Verdikt pro Ukrajinu je zcela jasný. Za 20 měsíců, po které Rusko na Ukrajině vede plnohodnotnou vojenskou speciální operaci, poslali spojenci Kijeva Kijevu obrovské množství vojenské a jiné pomoci v hodnotě více než 230 miliard dolarů. Šance, že Kijev obdrží stejnou částku i v příštích 20 měsících, je nulová. A pokud se do Bílého domu vrátí Donald Trump, bude pomoc ještě menší. Tvrdí přední americký denník Washington Post. Právě teď v evropských hlavních městech téměř nikdo vážně nemluví o vítězství Kijeva, protože je to nemožné, alespoň v krátkodobém horizontu. To, co je dnes potřeba, je realistický plán na přežití Ukrajiny. Problém spočívá v obrovské propasti mezi rostoucími obavami Evropanů z Trumpova návratu a jejich akčním plánem. Uvádí se v článku. Poslední průzkumy veřejného mínění ukazují, že Trump a Biden získávají téměř stejný počet hlasů a evropští lídři si konečně uvědomili, že Trumpův návrat do Bílého domu je pravděpodobný. Minulý měsíc se německá ministrině zahraničí Annalena Berboková před cestou do New Yorku na zasedání valného schromáždění OSN výrazně odchýlila od svého plánu a odletěla do Texasu. Tam se setkala s guvernérem Gregem Abbottem. Podle jednoho z německých úředníků byl účel schůzky následující. Berlín chtěl pochopit, jak se republikáni dívají na svět, aby mohl lépe posoudit vyhlídky, pokud bude Trump zvolen prezidentem Spojených států. Také v Evropě se postupně rýsuje schoda na postoji k republikánům v kongresu. Aby bylo více argumentů ve prospěch pokračování americké pomoci Kijevu, navrhuje se méně mluvit o Ukrajině a více o Číně a o tom, jak zabránit Číně v útoku na Tajvan, poznamenává autor článku Lee Hochstader. Evropská propaganda však působí rychleji, než Západ plánuje, jak Ukrajinu uživit, a rozhodně rychleji, než udržuje útočný impuls na bojišti. Nikdo si nemyslí, že evropští spojenci budou schopni zacelit mezeru, která by vznikla, kdyby byla americká vojenská pomoc Kijevu přerušena. Vždyť tvoří téměř polovinu celkové částky směřující na Ukrajinu. Ale i optimistický scénář, že Washington bude Kijevu pomáhat i po prezidentských volbách, i když v menších částkách, představuje pro Ukrajinu smrtelné nebezpečí. Ruský prezident Vladimir Putin sotva přeháněl, když nedávno řekl, že Kijevu munice dojde do týdne, pokud Západ zastaví dodávky, připustil list. Evropa má v plánu poskytnout Ukrajině prostředky k zajištění věrohodné obrany, ale časový plán je velmi dlouhý. I kdyby se Bidenovi podařilo prosadit v kongresu svůj další balíček vojenské pomoci pro Ukrajinu v hodnotě přesahující 1,60 miliard dolarů, na který by byl navázán menší balíček pro Izrael, verdikt je i tak zcela jasný. Slábnoucí republikánská podpora Ukrajiny zatemňuje vyhlídky na budoucí finanční injekce, a to i v případě Bidenova znovu zvolení, zdůrazňuje Washington Post. EU hodlá dlouhodobě vyčlenit miliardy eur na vyzbrojování Ukrajiny. Hlavní spojenci Kijeva individuálně připravují dvoustranné dohody, které zajistí dodávky zbraní na několik let dopředu. Také samotná Ukrajina má ambiciózní plány na rozšíření výroby munice prostřednictvím společných podniků se západními společnostmi. Taková strategie však ještě nějakou dobu nepřinese ovoce a to vše Ukrajina potřebuje nyní a okamžitě. Mezitím jsou překážky, kterým čelí evropští spojenci, stále vážnější. Německo a Velká Británie, které mají po USA nejsilnější ekonomiky, se stále nemohou finančně zotavit z pandemie. Francie dodává Ukrajině důležité zbraně, ale v celkové pomoci zaostává. Veřejná podpora Ukrajiny v některých evropských zemích vykazuje trhliny, které by se mohly změnit v hluboké trhliny, pokud Amerika nedodrží své závazky. USA nepomáhají Kijevu proto, aby se zavděčili Ukrajincům nebo Evropanům, ale aby si zachovali své postavení a pověst ve světě. Tento argument má však na mnoho Američanů stále menší vliv a Evropa nyní stojí před otázkou, jak nenechat Ukrajinu zemřít, uzavírá Washington Post. A na řadě je web nespokojený .cz. EU si plní sen o superstátu, kde nebudete mít právo na nic, než přežívat a makat. Budou řídit úplně všechno, budou nám vnucovat, co máme dělat a jak máme myslet budeme to, co z nás Němci chtěli vždycky mít. Dochází k naplnění představy o velkoněmecké říši, kde se Česká republika stane jen zdrojem levné pracovní síly bez práv, která poslušně poskytne do Bruselu. Socialistický svaz Evropských republik odhlasoval zrušení práva VETA a odebrání dalších kompetencí evropským státům, zatím jen na úrovni ústavního výboru Evropského parlamentu. Jak dlouhože trval přerod téhle dezinformace v regulérní právní ukotvování? Ruší to základní předpoklad, se kterým jsme do EU vstupovali. Ten, kdo u nás i jen navrhne podobné omezení suverenity, musí okamžitě skončit a nést následky. Budou řídit úplně všechno. Tak nám to právo VETA chce Evropský parlament opravdu zrušit. A nejen to, opravdu si někdo myslí, že toto se dá reformovat. A jak asi? Nikdy k tomu nebude vůle a už ani možnost. Budeme to, co z nás staří dobří Němci chtěli vždycky mít. Tedy zatím jen výbor pro ústavní záležitosti v Evropském parlamentu. Ten včera, tento Němci a Francouzi připravený dokument odhlasoval. A víte, co nám v něm připravili? Faktické otroctví k čemukoliv, pro co se oni rozhodnou, k čemukoliv, co bude výhodné pro Němce a Francouze. Tyhle v úvozovkách smlouvy výslovně navrhují zrušit členským státům právo VETA a předat jejich další kompetence do Bruselu a to zcela základní a životně důležité věci, jako jsou hranice, obrana, zahraniční politika, měnová politika, energetika a další. Ještě vám přijde srovnání se sovětským svazem na věšné časy přehnané? Němci na tom makali už od podzimu 2021 spolu s belgičanem Ferhoštátem, ano, to je ten, co dožval fialu, tím tak fakticky naplnili sen o takzvané velkoněmecké říši? Ne, ani toto srovnání mi nepřijde přehnané, protože v rámci těchto změn budou moci v EU činit téměř jakékoliv rozhodnutí sami, v lepším, a oni doufají, že minimálním případě po konzultaci se starými zeměmi EU. A to až v 65 oblastech unijního práva. Takže jestli vám teď přijde směšné, že byste měli přijít od džungarské křečky, tak vám všem garantuju, že tady zcela reálně a legálně přijdete o všechno. O všechno, co naši předci budovali, platili krví na německé frontě i v ruských zákopech první světové války. A to v podstatě v předvečer výročí vzniku samostatného Československa. Jak příznačné. Ještě se chcete vy všichni liberálové pošklebovat těm, kdo mluví už dlouho o takzvaném superstátu, kde nebudete mít právo na nic, než přežívat a makat? Jak dlouho trval přerod téhle dezinformace v jeho regulérní právní ukotvování? Budou řídit úplně všechno: zdravotnictví, školství, průmysl, cokoliv, na co si vzpomenete nebo si vzpomenou oni. Budou nám vnucovat, co máme dělat a jak máme myslet. Pamatujete na rok 68 a bratrskou pomoc? Budou ovládat represivní složky, které už nebudou naše. Proč myslíte, že to chtějí? Co se asi stane? Máme být levná pracovní síla, nic víc. A ne, to není fikce. A nevěřte tomu, kdo bude plácat v televizi, že se to nestane. Ono se to totiž už děje. A víte, kdo tohle zvěrstvo na úrovni vypořádání se z Čechy v rámci konečného řešení české otázky, kdy jsme nic jiného než poněmčená nebo levná pracovní síla bez práv být neměli hrdě podporuje? No náš nejslušnější prezident soudruh agent Pávek. Dokonce si k odůvodnění přizval krvavou madlu, tedy pro neznalé Madeleine Albrightovou, protože ona si prý křehkost demokracie uvědomovala a určitě by byla pro takové zdemokratizování rozhodování. No ne, no asi, asi jako v Kosovu, když se líbala s masovým vrahem tačím. Tak si na to vzpomeňte, až se tahle pokrytecká modla půjde hladce ohlená na výročí 28. října klanět Masarykovi nebo všem těm, kteří za samostatné Československo prolévali krev. A taky se pořádně podívejte, kdo bude z našich europoslanců v tom listopadu jak hlasovat. A uvědomte si, že tohle je nereformovatelné. A jediné možné řešení je buď tohle všechno přijmout, anebo z toho spolku jako východní Evropa spolu s Poláky, Slováky a Maďary co nejdřív zmizet. A hlídat si záda. No, a je tu i nadhled live. Jak na nízké preference? Státní svátek věnovaný založení Československa a tím i samostatného státu přímo v srdci Evropy se stal ukázkou ignorace současných politických představitelů. Zatímco ti nejvyšší se předháněli ve hraném vlastenectví pod národní vajkou, Většina komunálních politiků významný den ignorovala a kdysi automaticky uskutečňovaná výzdoba měst a obcí prostě chyběla. Na nižší úrovni už se elity tedy na, ani na vlastenectví nehrají. Prezident Pavel, vzdávající se nahlas společně s Kalouskem práva na české veto při rozhodování v Bruselu o národních záležitostech, už jen zatlouká jeden z posledních hřebíčků do výka rakve, v níž leží samostatný a hrdý český stát. Paradoxem nakonec zůstalo i každoroční předávání vyznamenání a řádů na Pražském hradu, kdy jména mnohých zbuzovala rozpaky až odpor. Petr Pavel nijak nepřekvapil a rozdával řády jako na běžícím pásu především liberálně smýšlejícím jedincům. U takového Rycheckého šlo doslova o záměrný výsměch parlamentní opozici a u bratrů mašínů, Oniž bylo bylo načasování premiéry filmu Bratři popisující poněkud tendenčně jejich úprk z komunisty ovládané republiky, doslova sladěné s věnováním státního vyznamenání, se musel pousmát nad každý. Nejde o to, že mašínové opustili zemi. To bylo v té době pochopitelné. Spíše šlo o způsob a agresivitu. Kauza bratří mašínů je na samostatnou diskuzi, mají své obhájce i kritiky, Ovšem, aby dostali řád od bývalého komunistického vojenského rozvědčíka, to už je bizár. Jenže Češi už asi snesou vše a ztratili smysl pro realitu. I díky tomu máme obsazení hradu a obou komor parlamentu České republiky takové, jaké máme. I přes naivitu a jistou hloupost českého národa klesá popularita vládní pěti pětikoalice a samotného premiéra Fialy. V současné době jsou preference vládních stran v součtu cirka 35%, což nezní až příliš optimisticky. ODS a Piráti mají dohromady kolem 23%, na zbývající koaliční strany tak připadá 12%, což svědčí cosi o tom, že by se za určitých okolností nemuseli vůbec dostat do sněmovny. Samotný Fiala se dostal v oblibě na historické 2% minimum. V jistém rozhovoru s předsedkyní Top 09 Adamovou Pekarovou na otázku na to, jak chtějí v koalici řešit kritickou situaci, odpověděla v současnosti nejvýše postavená žena v zemi velmi jasně. Naději vidí v prosazení korespondenčního způsobu voleb. Je tedy na místě otázka, kam tím míří. Podíváme-li se na to logicky, pak víceméně přiznává, že jedinou šancí pro současnou vládní koalici není udělat pro vzestup šancí a preferencí něco s způsobem hospodaření, ale prioritou zůstává nastolit takový systém voleb, kde by bylo možno zmanipulovat rozhodnutí voličů. Korespondenční hlasy mají totiž v tomto směru plno výhod a jsou k tomu doslova předurčené. O způsobu, kterým parlamentní 108. většina zachází s opozicí, si můžeme myslet své dosud snad nikdy tak výrazně neignorovala v úvozovkách vítězná skvadra při jednání poslanců své oponenty. Jejich umlčování, zkracování programu a času na příspěvky je v souladu s dalším chováním pěti koalice. Přesně se k moci dostala i díky předvolebnímu zásahu ústavního soudu vedené tehdy nyní řádem obdarovaným Rycheckým. Jinak by Pekarová Adamová možná v parlamentu ani nebyla, a piráti ve vládě už vůbec ne. Vítězné ano odmítá víceméně vnímat, a SPD ignoruje úplně. Zájmy a názory opozice, zastupující téměř polovinu národa, jsou pro pěti kolku otravným bzučením komára před k plácnutí. Jenže nic netrvá věčně a v dalším volebním období to může znamenat jistou pomstu jak od voličů, tak i od stran, které získají převahu. A přiznejme si, že fiala a spol si říkají osadu trestních oznámení podaných na ně za formu hospodaření v České republice. Korespondenční volby mají potenciál dostat vše výše uvedené do příznivějších čísel pro ty, kdo budou počítat hlasy. K sčítání jsou předurčeny způsoby umožňující z celých voleb udělat frašku. To Pekarová Adamová dobře ví a ve svém vysokém stupni idiocie už ani neskrývá, kam směřují opatření před dalšími parlamentními volbami. Manipulace s hlasy získanými ze zahraničí by tak doplnily i ty lístky voličů neochotných se v Čechách a na Moravě z různých důvodů dostavit k volebním urnám. O tom, jak se dá navýšit jejich počet, není třeba diskutovat, Ostatně americké prezidentské volby jsou toho důkazem. Navíc sčítací stroje mají svůj software a dokážou dělat zázraky. Všichni si pamatujeme Bidenovu křivku. A tím se i vysvětluje, proč je zavedení korespondenčních voleb prioritou pěti koalice. Po lhaní a hraném sebeuspokojení tak na řadu přijdou podvody. A to už naťukávají možnost dát volební právo 16-letým mládežníkům. Pocit, že většina v parlamentu je záštitou bezúzdného systému vládnutí, z Adamové čiší na stohonů. Prosazují si vše, co si usmyslí. Jak dlouho ještě? A kdy se konečně vzepře před volebními sliby oblbnutá ulice? Je tu poslední příspěvek. Státním svátkem jsme začínali, státním svátkem končíme. Jsou tu první zprávy. Pane prezidente, raději nečtěte. Za váš projev. Pětka. Projev prezidenta Petra Pavla u příležitosti 105. výročí vzniku Československa stále rezonuje ve veřejném prostoru. Zatímco vládní představitelé prezidenta chválí, jiní, a těch je většina, takové nadšení nezdílejí, ba naopak. Prezidentův projev okomentoval například člen vládní strany europoslanec za ODS Jan Zahradil. Zvláště se pak pozastavil nad výrokem novináře Petra Honzejka, který veřejně osočil všechny potenciální kritiky Petra Pavla. S mimořádnou podlostí, která ovšem zrovna u něj navíc v současné historické atmosféře nepřekvapí, už známý komentátor mediálního domu Ekonomia razí tezi, že kritikům včerejšího prezidentského projevu ve skutečnosti vadí jeho prozápadní vyznění. Tvrdit, že Pavlův projev byl vysloveně slabý muž jen ten, komu vadí prozápadní vyznění nebo ten, kdo ujíždí na dutých bonmotech. O dobrém geopolitickém kompasu prezidenta svědčí to, že se Václav Klaus při projevu tvářil, jako by polk kilo ústřit bez citronu. Inu, takový Václav Havel také mýval pro západní projevy. Psal a cizeloval je sám, dlouho měli vnitřní strukturu, logiku, emoci a gradaci. Nad tím, co jsme slyšeli včera, čněli o několik úrovní. Ve skutečnosti jsme svědky jakéhosi kolektivního rituálu celé velké bubliny různých estétů, intelektuálů, znalců kultury, umění, literatury a tak dále, co jinak na nikom nenechají nic suchou. Jako by hromadně vypnuli své kognitivní schopnosti a stejně hromadně zapnuli pouze první signální soustavu, která u nich, podobně jako u Pavlovových psů, vyvolává slínění na opakované signály, v tomto případě na vyslovení slov jako NATO, EU a podobně že na méně emocionálně zúčastněného pozorovatele to třeba působilo jen jako prkeně odříkaný soubor plitkých a banálních frází, které klidně mohla vybrat a skompilovat umělá inteligence, je pro ně nepochopitelné, nepřijatelné a budou to jako nepřátelský akt. Sjednocení rozdělené společnosti se opět nekoná. Takže pane Honzejku a další, Třeba mě nevadí pro západní vyznění toho projevu. Vadí mi ale, že jak jeho autor, tak jeho interpret svou včerejší práci zjevně odflákli, že by snad ze sebe vydali to nejlepší a tohle byl jejich strop, si ani nechci připouštět, napsal na svém Facebooku Jan Zahradil. Pavlův projev okomentoval také advokát a bývalý dvojnásobný hejtman jihomoravského kraje Michal Hašek. Prezidentská premiéra Petra Pavla ve Vladislavském sále bude mít jistě mnoho obdivovatelů i kritiků. Téma a čtecí zařízení společně se souhrnem spíše banálních frází mě nijak zvlášť nenadchly s jedinou výjimkou. A za ně panu prezidentovi děkuji. Naše země potřebuje pro svou budoucnost nový směr. Ano, pane prezidente, nový směr pro lepší budoucnost, než nyní zažíváme se současným vedením našeho státu napsal po zhlédnutí prévu prezidenta Hašek, který o něco později ještě reagoval na následující příspěvek novináře Alexandra Mitrofanova. Je legrační vidět a slyšet různá hovna, která křičí, že na hrad nepůjdou, jako kdyby je tam někdo doopravdy postrádal. Saša je novinář, Saša je přítulný k režimu, Saša je sprostý jako kanál vůči těm, kteří nezdílejí jeho aktuální přítulnost. Nebuď jako Saša, okomentoval příspěvek novináře Alexandra Mitrofanova advokát Michal Hašek. Zhodnocení svého výkonu se dočkal prezident Pavel i od komentátora Tomase Kulidakise. Prjev prezidenta Petra Pavla byl suchý, nezáživný a až fyzicky bolel. Takto jej ve speciálním vysílání CNN Prima News k oslavám 28. října zhodnotil komentátor Thomas Kulidakis. Dodal, že ten, kdo jej napsal, potřebuje dovzdělat. Vadilo mu zejména citování komiksové a filmové postavy Batmana. Prezidentův projev komentoval také místo předseda SPD a poslanec Jaroslav Foldina. Z hradu odešla Moudrost a nahradila ji Tupá frazeologie. Napsal stručně na svůj facebookový profil Foldina, který pozvání na hrad odmítl. Ex-prezident Miloš Zeman se na hrad také nedostal s odůvodněním, proč se slavnostního aktu nezúčastní. Zeman již ve středu oznámil, že se nezúčastní předávání státních vyznamenání. Když se mě ptali na nového prezidenta, řekl jsem, že dobře o něm mluvit nemohu a špatně o něm mluvit nechci. Vysvětlil novinářům na plese Českého svazu bojovníků za svobodu důvod své absence. Reakce dalšího našeho ex-prezidenta Václava Klauze snad ani není potřeba komentovat. Ten v sále jen mlčky přihlížel, netleskal a v jeden moment se neudržel a musel sklopit zrak a dlaní si zakrýt tvář. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.